delší době se vám opět hlásíme z maďarského Hungaroringu, kde jsme během včerejšího dne kompletně dokončili náš skrut. Co se dělo během dnešního dne, Jirko? Dneska jsme se věnovali dynamickým disciplínám, zvládli jsme odjezdit opravdu všechny, skidpad, akceleraci i autocross, kde jsme zvládli odjet všechny rany, což byl velký úspěch. Na autocrossu jsme dopadli nad naše očekávání a říkám to s ohledem na profil trati, který našemu vozu rozhodně neseděl. Byl plný velice rychlých zatáček a dlouhých rovinek a naše celkové umístění je proto relativně slušným a příjemným překvapením. Co ovšem není překvapení, tak je náš skidpad, kde jsme konečně dokázali zúročit zkušenosti z posledních let a postavit vůz, který dokáže být rychlý i na skidpadu, kdy od pódia nás dělilo pouhých pár setin sekundy.